Tak pokud jste dnes vyrazili na hory, určitě to nemělo chybu. Žerské podmínky jsou báječné, silný vítr konečně zeslábl a sluníčko se také snažilo. Bohužel zítra už u nás čekáme hodně mraku, tak doufám, že jste si toho slunečného počasí užili. Hezký večer vám přeje Karla Mráčková. Zítra bude nad Pirinejským polostrovem oblačno a k tomu také dešťové přehánky. Jinak nad Jižní Evropou čekáme slunečno a teploty mezi 5 a 17 stupni. Slunečno bude také pro změnu v západní a severozápadní Evropě. Na severu bude oblačno se přeháňkami. V nižších polohách to budou srážky smíšené a sněžit bude také nad severovýchodní Evropou. K nám bude postupovat od severu teplá fronta a ta samozřejmě změní počasí, protože výběžek vyššího tlaku vzduchu, který k nám zasahoval od západu, bude slábnout. V noci čekáme oblačno až polojasno, spíše proměnlivou oblačnost a sněhové přeháňky nebo snížení na severu našeho území. Noční a teploty minus 3 až minus 7, ojedněle až minus 12. Zítra už tedy bude oblačno až zataženo. Zpočátku bude snižit i na severu. Postupně čekáme občasné snižení na většině našeho území v nížinách srážky smíšené. V úterý převážně zataženo místy sněhové přehánky, v nížinách srážky smíšené a ve středu čekáme oblačno ojedinele sněhové přehánky. V nižších polohách to budou srážky dešťové. Ve čtvrtek bude zataženo místy sněhové přehánky, v nížinách by mělo pršet a postupně čekáme oblačno až polojasno a místy sněhové přehánky. Přeji vám nádherný večer, zítra se opět těším na viděnou.